Dobrý den, já jsem připravená, ale trochu zbrzla. A je teda, musím říct, pro mě velkou výzvou stát mezi vámi a skleničkou vína. Trošku to tady prořídlo, což mi nepřipadá zrovna jako bezpečné, vzhledem k tomu, že se máme bavit o bezpečnosti. A taky trochu lajdáte s těmi dotazy, takže jako to se změní. A změní se to tak, že když se neptáte vy, tak se budu ptát já vás. Jak jste mohli už zaregistrovat při těch předcházejících prezentacích mých kolegů, tak je doufám jasné, že bezpečnost tady není v CESnetu soustředěna jenom do jednoho všespasitelného oddělení, ale že se bezpečností zabývají všechny provozní oddělení ve vztahu k těm věcem, službám a infrastrukturám, které provozují. Ta moje prezentace o bezpečnosti je vzhledem k tomu, že ve čtvrtek máme vlastní seminář věnovaný otázkám bezpečnosti, bude teda taková průřezová a přehledová stran toho, co se třeba v oblasti bezpečnosti změnilo, co se povedlo, co se plánuje, plus se budu snažit zopakovat věci, které my považujeme za notoricky známé, ale pořád se ukazuje, že oni tak úplně jako notoricky známé nejsou. Na úvod, jako takové trochu pochlubení toho, jak dlouho a systematicky se zabýváme bezpečností, nejenom teda v té technické odborné rovině, ale i v té organizační, máme tady takovou jako announcement toho, že náš bezpečnostní tým CESnet CERT, který je akreditovaný v rámci evropských bezpečnostních struktur, teď v lednu oslavil 15 let své existence. Loni jsme slavili desetileté výročí, které uběhlo od akreditace úřadem Trusted Introducer. Takže tohle je takové jako první oznámení. Vlastně nejstarší bezpečnostní tým v České republice, který vznikl tady na půdě sítě národního výzkumu a vzdělávání dnešního CESnetu. Tak, další takové oznámení, co se nám povedlo v uplynulých měsících a letech, bylo to, že jsme úspěšně prošli certifikací podle mezinárodních norem ISO 27001. Už to tady zmiňoval David Antoš, který říkal, že stávající datové úložiště, které už dosloužily, bude likvidovat v souladu s těmito pravidly. Jsme tady hrdým držitelem této certifikace a natěšeně se těšíme na první dozorový audit, který proběhne někdy zhruba v květnu a v červnu tady tohoto roku. Tak a teď k samotnému obsahu té prezentace. Tentokrát jsem to oproti předchozím akcím kapku otočila. Má to jeden speciální důvod, který se objeví na konci tohoto slajdu. Takže začnu slajdem, co děláme v oblasti diseminace vědomostí, které shromažďujeme v CESnetu, jakým způsobem se dělíme o naše zkušenosti, jakým způsobem je zprostředkováváme vám, uživatelům, provozovatelům služeb a infrastruktur. Pořádáme řadu akcí, nejbližší z nich je tradiční seminář o bezpečnosti, který se nám teda z únorového termínu přestěhoval sem jako akce pořádaná třetí den této konference CESnet. A tady je vlastně můj první dotaz. Kdo jste registrován a jdete na seminář o bezpečnosti? Výborně, dobrý, tak ti ostatní, zdůrazním to, co říkal Dan Latner, příště zavčasu sledovat, kdy program vypublikujeme a registrovat se rychle, protože bývá zaplněno obvykle během prvních dvou týdnů. Další akci, na kterou bych chtěla upozornit, je seminář o IPv6, který již tradičně budeme pořádat 6. června. Opět dotaz, kdo půjde, kdo plánuje jít na seminář o IPv6? Ano, pár rukou vidím. Kdo je ochoten vystoupit s nějakým zajímavým příspěvkem na semináři o IPv6? No, vidím jenom jednu ruku, ale to je otec semináře o IPv6, to je málo. Hlaste se, sdílejte vědomosti. Buďte ochotní vystoupit na našich akcích, které pořádáme. Tak, dále bych chtěla upozornit na školení forenzní trénink, což je den a půl trvající školení základních forenzních dovedností, tak aby administrátor, správce sítě byl schopen si udělat nějaké základní forenzní věci, nějaké analýzy nad nasbíranými daty za pomoci nástrojů, které jsou k dispozici. Letos bude školení plánované zhruba někde na období září. Opět se zeptám, kdo to ještě neabsolvoval, chtěl by absolvovat, nebo ví, že tam pošle někoho ze svých mladších kolegů nebo členů svého týmu, ať si tak zhruba uděláme představu.
Ano, pár rukou vidím, tak prosím vás, zavčasu se hlaste tamhle u Dana Lattnera, který tyhle ty věci má organizačně na starosti. Tak a tady announcement, kvůli kterému jsem vlastně informace o pořádaných akcích dala na začátek této své prezentace. Hodně velký úspěch měl v posledních letech na semináři o bezpečnosti vždycky ten legislativní blok, který byl v závěru. A on nám tak postupně jako bobtnal, až jsme vlastně v loňském roce udělali také seminář o GDPR, až jsme letos dospěli k závěru, že bychom zkusili udělat vlastní seminář zaměřený čistě na IT versus legislativa a umístili jsme ho zatím předběžně někam do oblasti posledního kvartálu roku 2019. Opět se zeptám, kdo z vás bude mít zájem o účast na takovém semináři? Taky dobrý. A tady je za mě výzva. My bychom samozřejmě ten seminář chtěli udělat takovým způsobem, aby zodpověděl maximum vašich otázek a adresoval maximum žhavých témat. Takže na Slido, na systému Slido, pod hashtagem legislativa, nám prosím vás zkuste stručně za sebe napsat, jaké témata byste rádi vyslechli na tom semináři IT a legislativa, případně jaké problémy by ten seminář měl adresovat, klidně třeba formou nějakých jako use caseů, s kterými se potkáváte ve své praxi a máte pocit, že by to mohlo mít nějaký legislativní dopad a nevíte si s tím rady. Pro nás by to mohl být velmi zajímavý podklad pro tvorbu programu toho semináře. Takže tohle byly akce a školení. Teď k jednotlivým bezpečnostním službám. Samozřejmě základem bezpečnostních služeb a takovým jako zdravým gro je bezpečnostní monitoring, o kterém tady už dostatečně do hloubky hovořil kolega Tomáš Košňar, který hovořil o sondách na perimetru sítě, o systematickém a plošném sběru netflow záznamů z páteřních prvků a tak dále. Já bych tady chtěla vypíchnout, že instituce připojené do infrastruktury CESnet mají možnost přístupu do systému EFTAS, případně mají možnost zřízení vlastní dedikované instance ve své vlastní infrastruktuře, takzvaně as a service. Opět ti z vás, kdo třeba uvažujete o tom, že byste takovouhle službu chtěli čerpat, pobavte se buď přímo s Tomášem Košňarem nebo rovnou s našimi obchoďáky. Tomáš Košňar tady také ve své prezentaci zmínil, že ta síť, kromě toho teda, že se monitoruje na perimetru sítě, že se sbírají netflow záznamy, je také prošpikována bezpečnostními nástroji typu honeypoty, IDS systémy, IPS systémy, že se zpracovávají logy. My tady ty informace zpracováváme s cílem sebrat z té e-infrastruktury maximum informací, které nám řeknou něco o jejím zdraví a především o tom, kde jsou potenciálně kompromitované zařízení a jakým způsobem jsou kompromitované. Takže ten sběr těch informací je velmi rozsáhlý. Já jsem si od kolegů z oddělení, které se zabývá vývojem v oblasti bezpečnosti, vypůjčila tady tenhle ten obrázek, na kterém je ta infrastruktura měřících bodů, měřících prvků a kolektorů vymalovaná do takového, doufáme, přehledného formátu. Všechny ty informace typu bezpečnostní událost, bezpečnostní incident se nám kolektují v několika kolektorech. Já bych tady chtěla zmínit především kolektory Varden a Mentat, které fungují takovým způsobem, že každá zapojená instituce, která má nějaký zajímavý zdroj dat a je ochotná se o něj podělit, se může s námi dohodnout na to, že se stane partnerem tady v těchto sdílecích aktivitách a ten datový zdroj do toho systému zapojit. Samozřejmě sdílejí se pouze data, které ta organizace sdílet chce, které nemá strach jako pustit a dát k dispozici ostatním organizacím, ale je to celé tvořené vlastně na tom principu, mám zajímavé data, chci se s vámi o ně podělit a naopak dostat zajímavé data od vás takového typu, které mě pomohou v mojí bezpečnostní misi a které mě pomohou při správě mé sítě, služeb, vývoji a při řešení bezpečnostních incidentů. My jsme tady ty dvě zmiňované platformy Varden a Mentat začali vyvíjet už někdy okolo roku 2011. Aktuálně máme několik desítek datových zdrojů, které nám do toho systému přispívají. A dotáhli jsme to tak daleko, že jsme vlastně na základech toho těchto dvou platform získali v roce 2015 projekt financovaný ministerstvem vnitra, který se jmenuje SABU, aneb sdílení analýza bezpečnostních událostí.
A v něm vlastně pokračujeme v dalším vývoji dalších modulů těch sdílecích systémů, jako například konektory, což jsou nezbytné prvky mezi bezpečnostním nástrojem a touto sdílecí platformou. Vysoce tam dbáme o bezpečnost, přenosy těch dat probíhají zabezpečenou formou, vždy máme plnou kontrolu nad tím, kdo nám do těch systémů přispívá. A tady vlastně z mé strany taková výzva, máte-li nějaké zajímavé datové zdroje a chtěli byste se zapojit do toho sdílecího systému, kontaktujte nás na té adrese sabu@info.cz a rádi vás uvítáme a pomůžeme vám s napojení těch datových zdrojů. Mezi těmi demy, tamhle v předsálí jste mohli vidět naši kybernetickou válku, což je v podstatě taková jako vizualizace útoků, které detekujeme pomocí bezpečnostních nástrojů a které míří na infrastrukturu CESnet. Tady tohle teda není živá ukázka, to už je jenom print screen. Pokud chcete vidět živou ukázku, stavte se právě mezi těmi demy. Bude tam i někdo z našeho týmu, který sdělí více detailů. Kompletně vlastně informační využití všech těch informací, které sbíráme ze sítě, ať už jsou to bezpečnostní události, bezpečnostní incidenty, nebo ty samotné netflow záznamy, mají obrovské informační využití nejenom v provozu sítí a služeb, ale i v bezpečnosti a dokonce se můžou hodit i manažerům, protože je možné pomocí těchto informací sledovat kondici své sítě, odhalovat kompromitované zařízení, dohledávat detaily informace ke zjištění bezpečnostním incidentům, slabinám, sledovat zatížení sítě, mít nějaký náhled na provoz sítě a tak dále. Takže opravdu to využití je mnohostranné a poměrně široké. Ještě bych se tady chtěla vrátit k tomu obrázku. Tady na pravé straně jsem červeně zakroužkovala systém Passive DNS, což je věc, kterou jsme začali vyvíjet před pár lety. A jedná se vlastně o kolektor DNS dat, tak abychom vlastně někde naštosovali historii DNS dat a získali jsme systém, který je schopen podržet, jak se třeba konkrétní IP adresa nebo doménové jméno překládalo třeba měsíc zpátky nebo dva měsíce zpátky a měli jsme vlastně k dispozici podpůrné data třeba pro zpětné dohledávání nějakých bezpečnostních incidentů. My jsme v současné době už dospěli do stavu, kdy ten kolektor je vybudovaný, sběr probíhá a někdy během tady tohoto roku bychom chtěli udělat jednoduché webové rozhraní, pomocí kterého budeme moct v tom systému vyhledávat a jsme ochotní dát tam přístupy správcům, členům bezpečnostního týmu. Takže budete-li mít do budoucna zájem o přístup tady do toho systému, opět ozvěte se. Domluvíme se na tom přístupu. Tak, teď se pomalu dostávám k takovým nejjadernějším službám, které v oblasti bezpečnosti děláme, na které se hodně zaměřujeme a bereme je jako služby vysoce specifické a takového typu, abychom je byli schopni poskytnout nejenom ostatním oddělením v CESnetu, ale i připojeným institucím a podle kapacity teda i nepřipojeným institucím. A to jsou služby forenzní laboratoře. Mám tady jednu takovou provokativní otázku. Kdo z vás si myslí, že vaše sítě a služby má dokonale zabezpečené? Žádná ruka, žádný statečný. Kdo si myslí, že má gramotné a dokonale poučené uživatele? Nikdo, překvapivě. A chcete mít jistotu nebo alespoň nějaký přehled, jak na tom jste? Nechte se otestovat. Nechte se otestovat specialisty z naší forenzní laboratoře, kterou jsme začali budovat v roce 2011 a která postupně dospěla do stavu, kdy tam máme stabilní tým vysoce specializovaných odborníků a kdy jsme dospěli do stavu, kdy ta forenzní laboratoř nabízí následující služby. Podle konkrétní situace a podle časových možností v tom forenzním labu nabízíme možnost analýzy závažných bezpečnostních incidentů. Ale tady musím říct, že opravdu pouze v případě, že přijdete s něčím v době, kdy ten tým má nějaké jako časové kapacity.
V případě výskytů takových věcí, jako byly heartbleedy, shellshocky, memcache, zasedají forenzní laboratorníci za páky a provádí automatický a plošný sken celé infrastruktury CESnet, aby se co nejrychleji objevily zranitelné zařízení a kde ty informace potom prostřednictvím bezpečnostního týmu CESnet CERC distribuujeme ke koncovým sítím. Ale takovým jako zlatými perlami v naší koruně jsou dozajista služby penetrační testy, zátěžové testy a od loňského roku také testy sociálního inženýrství. Já se jenom zkusím zeptat, kdo je tady z institucí, která prošla některou z těchto služeb? A, dvě ruce. Kdo tuto službu zvažuje, některou z těchto služeb? Pár rukou vidím. Doporučuju, prosím vás, neváhejte. Ten v F-Lab je velmi vytížen. Aktuálně už alokujeme sloty na rok 2020, takže pokud o provedení testů ve své infrastruktuře uvažujete, tak neváhejte a opět kontaktujte někoho z našich obchodníků. Adresa služby @cesnet.cz nebo je odchyťte přímo tady na místě. Ještě trochu k těm testům, posledním třem jmenovaným. Ty vždycky probíhá tam velmi pečlivá příprava a negociace vlastně toho zadání a těch cílů s tím zadavatelem, tak, aby ten zadavatel byl maximálním způsobem spokojen. Takže vždycky tam probíhá velmi obsáhlá diskuze s jedním členem toho v té forenzní laboratoře, při které se vlastně kalibruje u cíle a celý vlastně ten scope těch penetračních testů. My máme v F-Labu takové motto, že pečeme na míru, jakýkoliv chleba si zákazník přeje, klidně i hranatý, takže jsme schopni splnit téměř jakékoliv přání, ale samozřejmě vždy se snažíme směřovat k tomu, aby to přání dávalo smysl. Trochu bych se zastavila u těch testů sociálního inženýrství nebo testů pomocí metod sociálního inženýrství. To jsou právě testy, které netestují i tu technologii samotnou, ale testují především uživatele a jejich schopnosti rozpoznávat podvodné zprávy, takzvané phishingové zprávy. Takže jsou to vlastně testy, které probíhají tak, že se vytváří na míru kampaně směrem k uživatelům, které mají opravdu phishingový charakter a mají za cíl ty uživatele nachytat a vlastně otestovat, kde jsou ty jejich nevědomosti, kde je ten moment toho, kdy ten uživatel začne dělat ty chyby ve vztahu ke svým citlivým údajům a jakým způsobem, jak vypadají vlastně ty vektory narušení důvěrnosti citlivých údajů. Obvykle teda ty testy jsou zaměřené takovým způsobem, jako bychom ty uživatele naučili rozpoznávat podvodné znaky v mailech, které typicky mají za cíl se dostat třeba k heslům těch uživatelů. Ale teoreticky pomocí těch phishingových testů sociálního inženýrství je možné testovat ledacos. Můžete si třeba otestovat i procesy v rámci organizace a to třeba tou formou, my jsme to teda zatím nikdy nedělali, ale inspirovali jsme se u kolegů na Slovensku, kde třeba v rámci phishingových testů poslali všem zaměstnancům zprávu, že jelikož je již 3 dny víc než 35 stupňů, všichni můžou v 1.00 domů. Tak, takže splníme cokoliv, si budete přát, nebo téměř cokoliv. Myslím si, že nejcennější na těch testech, které provádí forenzní laboratoř, je ta závěrečná zpráva, ale především ten workshop, na kterém dochází k setkání vlastně těch lidí, co byli testováni a těch penetračních testerů a na kterém se probírají závěry vlastně z těch testů a můžou se tam jako diskutovat možnosti nápravy a možnosti toho, jak se tomu příště vyvarovat. Takže takto. Jednou z dalších služeb, za kterou stojí forenzní laboratoř CESnet, jsou soutěže typu Capture the Flag, CTF, které jsme poprvé pustili v rámci měsíce kybernetické bezpečnosti v roce 2017. Zaznamenali jsme obrovský úspěch, měli jsme téměř 1000 účastníků. V loňském roce jsme to zopakovali.
Také jsme měli několik set spokojených účastníků, takže vězte, dostali jsme řadu dotazů, které jsme samozřejmě zodpověděli individuálně, ale já bych tady ráda chtěla oznámit, že i letos se můžete těšit na další soutěž typu Capture the Flag z dílny Forenzní laboratoře CESNET a zeptám se, kdo z vás se zúčastnil těch předchozích ročníků, znamená v roce 18 a 17. Jenom jedna nesmělá ruka, dvě nesmělé ruce. To je velmi zajímavé, to jsem čekala, že těch rukou bude víc, když jsme v tom prvním ročníku dosáhli na tisíc účastníků, ale tak aspoň tady tomu teda teďka udělám to promo. Sledujte, v říjnu někdy budeme pořádat další soutěž typu Capture the Flag, kde si budete moct teda nejenom zahrát o zajímavé ceny, ale především vyzkoušet své hackerské dovednosti, protože vlastně celá ta soutěž spočívá v tom, že vám jako účastníkům budou přístupněné třeba různé kusy logů nebo různě zašifrované data a vaším úkolem bude je nějakým způsobem rozlámat, analyzovat a najít v nich takové takzvané flagy. Proto vlastně Capture the Flag. Tak, už se blížím ke konci své prezentace, on taky čas se nachýlil. Ráda bych tady ještě připomenula službu Antispam Gateway, kterou provozuje oddělení, které vedu. Je to služba, která kdysi vznikla na základě myšlenky, že když máme tak velké zkušenosti s provozem poštovních služeb a především s tuningem antispamové ochrany, tak se podělíme s ostatními institucemi a využijeme to naše know-how pro ostatní do formy služby. Takže nabízíme službu antispamová ochrana příchozí pošty. Myslím si, že to je služba vhodná především pro menší instituce, kde nechcou trávit čas lidí nad neustálým laděním a dolaďováním a tuningem antispamové ochrany. Je možné celou vlastně doménu té instituce schovat tady za tuhletu naši ochranu a potom vlastně vyčištěné maily a nějakým způsobem otagované maily dostat na ten koncový mailer, na kterém si už můžete s tou poštou dělat vlastně, co chcete. Razíme u toho takovou myšlenku, že jednak ty hlavní výhody jsou vlastně toho typu, že odpadají ty nároky na provoz vlastní služby. Více domén, více toho provozu znamená, že ty technologie té antispamové ochrany jsou mnohem účinnější, protože se tam vlastně sdružuje to know-how z více domén. Především je pak ale nutné zdůraznit, že ten váš mailový provoz je v bezpečí, protože opět, jak už tady jednou zaznělo, je to služba, která je provozovaná CESnetem na hardwareu CESnetu, v infrastruktuře CESnet, všechny systémy jsou provozované v České republice pod českou legislativou a my s těmi daty nijak nekupčíme, nijak je neanalyzujeme, nezasahujeme do těla a neděláme s nimi žádné nekalé aktivity, jak můžete třeba pro potkat u komerčních poskytovatelů poštovních služeb, obzvláště těch free. Takže pokud máte zájem, tak zřízení služby je poměrně jednoduché, napište našim obchoďákům, pak následuje oboustranná akceptace pravidel, nastavení služby, testovací provoz, ladění a potom přechod do ostrého provozu. Myslím si, že velmi příjemné je, že každý ten administrátor té domény má vlastně přístup k rozhraní, pomocí kterého si může ladit nastavení pro tu danou doménu, má přístup k logům a dobrá zpráva pro manažery, máme také grafické rozhraní, které vám vyplivne velmi zajímavé grafy a logy a vlastně takové stvárnění toho vašeho mailového provozu. Tak, přidala jsem ještě na poslední chvíli slide kontakty, protože s řadou účastníků této dnešní konference jsem měla rozhovory na téma, my jsme nevěděli o semináři o bezpečnosti a o této konferenci jsme se dozvěděli náhodou a jak bychom to do budoucna mohli napravit. Takže jak byste to mohli napravit? Zapište se do našeho newsletteru. Bohužel s nástupem GDPR loni v květnu náš newsletter značně zeštíhlel, takže to možná je také ten důvod, proč se ty informace teďka šíří trošku ne tak, jak jste byli zvyklí, protože možná někteří z vás z toho newsletteru vypadli, takže je na čase se tam zase zapsat zpátky. Na této adrese můžete tak učinit sami, kdybyste měli nějaké problémy, kontaktujte náš support a v případě služeb naše obchoďáky, kde máte tady zástupce Dana Latnera.
Tak a mně už nezbývá, než konstatovat, že to byla přednáška o bezpečnosti, buď připraven, protože kdo je připraven, není překvapen. Děkuju za pozornost.